Přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTube a Facebookovém profilu a mám pro vás velmi vážnou a zásadní výzvu. Jak víte, tak zítra se bude ve sněmovně projednávat na mimořádné schůzi takzvaný pandemický zákon, který prosazuje koaliční vláda Petra Fialy. Bude to velmi těžký boj a já jsem vás chtěl seznámit s tím, proč. Ono totiž, my samozřejmě budeme bojovat, ale problémem je, že vláda navrhuje tento zákon v takzvané legislativní nouzi. Je to paragraf 99 zákona o jednacím řádu sněmovny a podle tohoto paragrafu můžou omezit dobu řečnění poslanců na 2x5 minut. A to konkrétně řečeno 5 minut v obecné rozpravě, a poté, co skončí obecná rozprava, tak 5 minut v podrobné rozpravě. Nás je 20 poslanců. To znamená, jediný dva, které nemohou omezit a mají přednostní právo, jsem já a Radim Fiala. Jednací den ovšem nekončí druhý den v 8 hodin, jak si mnozí lidé mylně myslí. Jednací den sice končí druhý den v 8:59 ráno, ale kontinuálně v případě právě zákona ve stavu legislativní nouze od 9 pokračuje dále. To znamená, ty jednací dny jsou vlastně nekonečné od zítra. Nekonečné, dokud nedojde na to hlasování. A to znamená, ta situace je taková, že v podstatě my jako klub máme 2 hodiny pauzu, si můžeme vzít, je nás 20, to znamená 18 poslanců z nás bude moct mluvit 10 minut z klubu SPD celkem, 5 minut v obecné rozpravě, 5 minut podrobné, ale tam se smí mluvit jenom k pozměňovacím návrhům. To znamená, i kdyby to bylo dohromady, tak jsou to 3 hodiny mluvení, 18 krát 10 minut, 180 minut. A pak jsem tady já s Radimem Fialou plus 2 hodiny pauza. Takže ta proti nám je přesila 180 poslanců, protože podle mých informací hnutí ANO nechce zákon blokovat. Takže jich vystoupí třeba několik a pak už to nechají proběhnout. To znamená v podstatě, i kdybychom s Radimem nespali 2 dny, 3 dny, 5 dní, tak si to potom nakonec přijdou, ta vládní koalice přijme ten zákon, i kdybychom se tady úplně sesypali a skolabovali. Mám určité řešení. A to je, že potřebujeme maximální vaši podporu. My samozřejmě budeme bojovat. Budeme bojovat, dokážu si představit, že budu mluvit 10 hodin v kuse, budu mluvit 8 hodin v kuse, budu mluvit prostě, dokud to zdravotně zvládneme. Mluvil jsem i s Radimem, budeme bojovat. Ale proti té přesile, samozřejmě člověk bude, my tady budeme mluvit třeba 2 dny, třeba den, 2 dny, dokud to půjde, uvidíme, dokud nám to fyzické síly samozřejmě dovolí. Nevím, jak to bude přesně všechno probíhat. Ale mám určité řešení. Potřebujeme maximální vaši podporu. Podporu vás, občanů. Ti, kteří nesouhlasíte s pandemickým zákonem, vzhledem k tomu, co jsem vám řekl, jak to vyplývá z jednacího řádu, a já jsem to ještě dneska podrobně konzultoval, ten jednací řád, tak v podstatě ta situace je mimořádně obtížná. Mimořádně obtížná, protože člověk nemusí spát 24 hodin. Nemusí spát třeba ani 30 hodin. Ale za 3 dny stejně jít spát musí, možná i za 2 dny. Kdo ví, záleží na fyzické kondici každého člověka. A ta vládní koalice už dala instrukce, aby si vzali jejich poslanci i spacáky sem. Aby to za každou cenu ten pandemický zákon prosadili. Takže my potřebujeme vaši podporu. Potřebuju a chtěl jsem vás požádat, ti, kdo nechcete pandemický zákon, prosím vás, pište těm poslancům jiných stran, všech jiných stran, nejenom těch vládních, ale pište jim, nám psát nemusíte, protože naše stanovisko je jasné, nám v SPD, pište hlavně těm vládním poslancům a vysvětlujte jim, že ten pandemický zákon je zásadní omezení ústavních práv a svobod. Přijďte co nejvíc, volejte jim, pište jim, prosím vás, ať to probíhá, ale demokraticky, slušně. Chtěl bych vás tomu vyzvat slušně, demokraticky. Dejte najevo, prosím vás, co nejhlasitěji svůj názor a podpořte, prosím, SPD tady. Protože to, co se tady bude zítra dít, tak může být skutečně až za hranicí fyzických možností. A my budeme bojovat, to je jasné.
S Radimem jsem mluvil, s Radimem Fialou, naším místopředsedou, budeme prostě se snažit úplně na maximum, budeme dělat všechno možné, ale potřebujeme vaši podporu. Potřebujeme už od rána vaši podporu, schůze začíná v 10 hodin a pojďte nás podpořit ti, co nechcete zavádění tohoto pandemického zákona, to znamená omezení ústavních práv a svobod jen na základě běžného zákona. Takže to jsem vám chtěl říct, přijďte nás tady klidně podpořit i ke sněmovně hlasitě, jenom jsem vás chtěl poprosit, nepřidávejte se k někomu, kdo bude mít nějaké nedemokratické praktiky, protože to samozřejmě protistrana okamžitě zneužije. My jako SPD určitě nechceme nic, co by bylo nedemokratické, to, že nechceme mít nic společného ani s někým, kdo by tady prostě předváděl nějaké porušování zákonů anebo nějaké nedemokratické praktiky, ale slušně, avšak důrazně a demokraticky je potřeba teďka mít využít všechny demokratické prostředky, které nám umožňuje demokracie a zákony, abychom využili toho, aby ten pandemický zákon neprošel. A už vidím, že podobné se bude opakovat u korespondenční volby. Už to začíná být zřejmé. To znamená, je tady obrovská přesila a chtěl bych se vás poprosit, abyste všichni co nejhlasitěji podpořili SPD. Teď, zítra v 10 hodin začíná ta schůze, bude to asi dlouho do noci, bude to možná až do rána, uvidíme, jak se to celé bude vyvíjet, ale prostě musí, jedině ta masová podpora z celé České republiky může zabránit přijetí tomuto zákonu, protože jsem vám tady přesně popsal, jak je to podle jednacího řádu. Vládní poslanci i hnutí ANO velice dobře znají ten jednací řád, mají ho nastudovaný, proto přesně se na to takhle chystají proti nám a ta přesila je obrovská a prostě to takhle, jak jsem vám řekl. To znamená, v podstatě ten jednací den je nekonečný. Může to být nejenom úterý, znovu opakuju, ale klidně, když se rozhodnou ti vládní poslanci celou středu, celý čtvrtek, celý pátek, bez přestávky samozřejmě, bez přestávky zcela, bez přestávky. A protože jsme tady jediní dva, co mají přednostní právo, tak samozřejmě to znamená mluvit 50 hodin, 100 hodin, 200 hodin. Jo? A v podstatě takový je dneska stav a je ta situace hodně vážná teďka. Takže teď jsem si tady dělal ještě analýzy poslední. Takže jsem vám tohle to chtěl říct. Takže potřebujeme cítit masovou podporu a hlavně potřebujeme taky, prosím, hlavně všechno demokraticky a slušně, avšak důrazně vůči těm poslancům jiných stran. Oni to musí cítit, že si to třeba miliony lidí, tento pandemický zákon v České republice nepřejí. A podle reakcí mainstreamových médií vidím, že i spoustu komentátorů, spoustu lidí, i právníků, kteří ani nejsou voliči SPD určitě, tak k tomu mají výhrady, ale teď je potřeba, aby se všichni ozvali, teď je potřeba, abychom se zvedli a my tady budeme ve sněmovně ze všech sil bojovat. Takže děkuju, to jsem vám chtěl říct. Sdílejte prosím toto video, sdílejte ho, když tak do toho jednacího řádu se klidně můžete taky podívat, je to zákon o jednacím řádu poslanecké sněmovny. Ta situace je jasná, ty karty jsou rozdaný a teď, co potřebujeme, je maximální podpora veřejnosti, nejlépe všech, kteří nechtějí, aby nám tady mimo ústavu, aby někdo omezoval základní práva a svobody občanů. A proč to ten pandemický zákon omezuje, to už jsem vysvětloval v mnoha předešlých videích na tiskových konferencích, ale to už určitě mnozí z vás, nebo většina z vás víte, o co tady jde. Takže děkuju moc, přeju hezký večer a těším se na vaši masivní podporu SPD. Děkuju.